V době covidu byly děti téměř 2 roky zavřené doma. Výsledkem toho je, že se přerušily některé jejich návyky. Nejenom v té oblasti vzdělávání, ale teďka narážím na právě ty volnočasové a sportovní aktivity. Výsledkem toho potom je větší obezita, větší nemocnost u těch dětí, partičky na sídlištích a podobně. Pokud my v této chvíli něco neuděláme s volnočasovými aktivitami a sportovními aktivitami v Praze, pokud my nepodpoříme sportovní oddíly, pokud my nepodpoříme ty rodiče, kteří na to už dneska nemají, tak vlastně se bude opakovat COVID-2. Chceme výrazně zvýšit prostředky, které jdou v Praze do sportu. Děti patří na hřiště, do kluboven, do kroužků, ne do nákupních center, do nějakých Wi-Fi zón nebo na ulice. Tyto volby nebudou pouze o vedení Prahy. Tyto volby jsou i referendem o 5koaliční vládě. Řekněte jí ne. Řekněte ne nekompetentní vládě, která kašle na lidi. My vám v této energetické krizi pomůžeme a třeba v Praze udělám maximum pro to, aby jsme snížili vaše náklady. Energetický sociální tarif ve spolupráci s Pražskou plynárenskou, dočasně MHD zdarma, anebo 1 parkovací zóna. A já udělám úplně všechno pro to, aby za mě bylo líp. Sdílejte prosím toto video.